Hezké odpoledne, vážení diváci. Vítejte u tématu týdne z Olomouckého kraje. Jesenická nemocnice se dlouhodobě potýká s finančními problémy. Olomoucký kraj se snaží najít taková řešení, aby lékařská péče v nemocnici zůstala zachována. Jak se vyvíjí současná situace, jsme se zeptali náměstka hejtmana Michaela Fischera. Pane náměstku, připomeňte nám, jak to vypadá se situací v Jesenické nemocnici, jaké problémy se tam objevily. Tak Jesenická nemocnice je dlouhodobě v problémech, řešíme tuto záležitost v zásadě poslední 3 roky. To, co je nejzásadnější v těch posledních měsících, je, že vedení nemocnice vydalo tiskovou zprávu, že uzavře oddělení porodnice dětské a novorozenecké, což jsou jaksi odbornosti, které jsou návazné a nezbytně nutné k provozu porodnice. My jsme v této věci velmi intenzivně jednali jak se zdravotními pojišťovnami, s vedením Jesenické nemocnice, tak i s ministerstvem zdravotnictví. Ta situace není jednoduchá, protože Jesenická nemocnice je v dluzích. Snažíme se to řešení najít, ale vidím určité možnosti, které tu zdravotní péči mohou na Jesenicku zachovat. Jaké možnosti to tedy jsou? Bude kraj nějak zasahovat, aby se situace vyřešila? Tak kraj, přestože je to zcela mimo jeho kompetence a povinnosti, tak se velmi snaží tu Jesenickou nemocnici nějakým způsobem udržet, protože není to věc managementu Jesenické nemocnice a je to věc lidí, kteří na tom Jesenicku žijí. Minulý týden jsme jednali s vedením regionálních zastoupení zdravotních pojišťoven Jesenickou nemocnici a Sdružením města obcí Jesenická. Dospěli jsme k určitému posunu, který našel své vyústění ve včerejším jednání na ministerstvu zdravotnictví, kdy byli přítomni generální ředitelé všech velkých zdravotních pojišťoven, čili lidé s absolutní kompetencí v této věci, nikoli v ti krajští ředitelé. V zásadě jsme se dohodli na možných variantách postupu a současně včera probíhala Rada Olomouckého kraje, která přijala taky nějaká řešení, která v tomto, jaksi s tímto postupem souvisí. To, co považuji za nejzásadnější. My se domníváme, že si dlouhodobě, koncepčně, je možno lůžkovou zdravotní péči na Jesenicku provozovat pouze jako nemocnici veřejnou, čili nikoli v soukromu, ale nemocnici veřejnou. A v tomto směru si myslíme, že naprosto ideálním řešením by bylo, kdyby stát tuto nemocnici odkoupil naspět od jejich vlastníka a svěřili do provozování Olomouckému kraji. To je řešení, které zakotví nemocnici na dlouhá léta na Jesenicku a zajistí bezproblémovou existenci. Ale to je běh na dlouhou trať, my musíme řešit ty krátkodobé problémy. To, na čem jsme se zhodli s vedením ministerstva zdravotnictví a se zdravotními pojišťovnami. Pojišťovny jsou připraveny od 1. ledna jaksi finančně zohlednit situaci Jesenické nemocnice, finančně zohlednit to, že ta nemocnice tam být musí se všemi obory, které v tuto chvíli má. A jak si slibují nám, že jim dají smlouvu na 5 let a finančně, že té nemocnici přidají peníze. To, co ovšem s tím musí jít ruku v ruce, je restrukturalizace této nemocnice, protože tato nemocnice za 10 let naprosto nereagovala na vývoj ve zdravotnictví a nepřijala žádná doporučení a nerealizovala žádná doporučení, které jí zdravotní pojišťovny dávaly v průběhu posledních minimálně roku a půl. Druhá věc je, že rada se rozhodla doporučit zastupitelstvu Olomouckého kraje, které proběhne někdy po polovině listopadu tohoto roku, aby Jesenické nemocnici nabídlo překlenovací úvěr ve výši 6 milionů korun, tak, aby ta nemocnice v tuto chvíli měla zajištěné financování do doby, než zdravotní pojišťovny navýší své úhrady. My jsme si tento postup ještě dnes potvrdili s náměstkem ministra zdravotnictví, panem inženýrem Noskem, který byl zde u mě na jednání ohledně Jesenické nemocnice. A v zásadě jsme si slíbili, že
budeme jak ministerstvo zdravotnictví, tak prostřednictvím ministerstva zdravotnictví i zdravotní pojišťovny, tak i Olomoucký kraj vyvíjet veškeré možné snahy na to, aby ta jesenická nemocnice zůstala zachována a abychom ji do budoucna mohli dále rozvíjet. Téma týdne je u konce. Já se s vámi loučím a přeji vám krásný zbytek dne.